Žije či žil chlapec, jehož jméno nikdy nebylo a není podstatné. Podstatné je, že mu bylo 18 a žil. V tomto věku ani nic jiného dělat nemůžete. Vy nemarníte čas, protože většinou na vše, co jste v těchto letech zažili, budete vzpomínat jako na zlaté plamínky zahřívající vnitro mladé, neskrotné duše, která se ze všech sil snaží vymanit z monotónnosti života. Většinou. Někdy se však z nekontrolovaného plamene stane devastující požár, který ošlehá vše, na co dosáhne. Všechny vzpomínky začerněné sazí, podestýlka z okvětních lístků rudých růží s poupátkem, jablka, která se zubů už nikdy nedotknou. V probdělých nocích utápil své dětské problémy. Mrtvoly zahrabával a když dostatečně shnili, tak je zase vyhrabával holýma rukama, jen aby je mohl znovu topit. Byla to tradice, kterou při životě drželi generace 18-letých chlapců jako on. Tradice. Zvyk okoukaný od otců a z filmů. Po jedné takové noci ležel ve své posteli a těžce oddychoval. Horečka mu olizovala líce a zbarvila mu kůži do odstínu barvy červeného vína, kterého se horty tolikrát toho večera dotkly. Jeho matka mu láskyplně měnila zábaly a starala se o jeho denní příjem tekutin. Měl své rodiče rád, ale nejblíž mu byl jeho dědeček. On byl v jeho životě to, co Vergilius v Dantově smrti. To on tam byl, když si jeho rodiče plně užívali výhod dospělosti ve formě jednotvárné práce a skryté nevěry, v rány kroužící nad kráterem v duchu nedosažitelného příměří. Blbí ptáci. Miluji je. Já vím, ale ani ptáci nejsou tak volní, jak myslíš. Nesnáším je. Oni jsou ve vzduchu svázaní stejným způsobem jako my na zemi. Protože mě naučili žít. Oni akorát žijí, nic jiného jim nezbývá. Jsem člověkem. Tik, ťak, tik, ťak, tik, ťak. Dědeček navštívil nemocného chlapce. Zničíš si svůj život, budeš-li takto pokračovat, řekl a posmutnil. Dědeček to ale nemohl pochopit, nemohl cítit to teplo zváření vzpomínek. On cítil jen vlhké vzpomínky dávných dob. Tohle přece není život to, co vy mladí se sebou děláte, řekl. A opět se odmlčel. Venku pršelo, stejně intenzivně jako předešlou noc. Chlapec ani nevěděl, co oslavoval. Tisíce kapek, těch malých psaníček nosících sebou chlad a pocit tepla, oslavovali s nimi. Večer i noc patřili jim. Oni byli životem, ale nikdy smrtí. Koně se zlomenýma nohama a poštolky bez křídel, sedící na mosazné hilzně. Nikdy jsem neviděl žádnou poštolku. Bez křídel mohou být šťastný i poštolky. Moje rodiče. Stačí se jen adaptovat, přizpůsobit se situaci. I když na to pak sami zapomněli. Oni akorát žijí. Oni musí žít, nic jiného jim nezbývá. Kterým se dnes. Tik, ťak, tik, ťak, tik, ťak. Máš pořád ty hodinky, co jsem ti dal? Zeptal se. Vždy je měl u sebe, nikdy je nedal z ruky. Dědeček mu je dal k 18. narozeninám. Staré prasklé kapesní hodinky, které se nosily před několika staletími. Ovšem pro něj to byl talisman. Cítil, že s nimi dokáže cokoliv. Natáhne nohu a vykročí kterýmkoliv směrem. Roztáhne ruce a zvlétne do oblak. Skočí do vody a nechá se unášet proudem. Byl součástí těch hodinek. Byl součástí toho všeho, co ho zkazilo. Všechno ho zkazilo. Ten důmyslný stroj zvaný civilizace. Ta obrovská továrna na defektivní děti. Jejíž jediná svoboda je vybrat si, čím si mohou zkazit život. Apokalypsa roztříděná rovným dílem mezi miliardy, které zemřely, miliardy, které žijí a miliardy, které se narodí. Kousek jezdce v každém těle. On nebyl zkažený, on jen žil. Nech si je, nemusíš mě vracet. Prosím, nech si je a nezapomeň. Buď opatrný, řekl, vstal
a odešel. A s ním odešla i část chlapce. Odešel. On nezapomněl, ale jen částečně. Nezapomněl jen to, co bylo nepodstatné. Další týden, další oslava. Oslava či smutek? Chlapec si vléval život do sebe a užíval si pocit vnitřního ohně. Užíval si pocit, jak se mu orgány protáčí, hníjí a rozpadají se. Cítil potřebu. Uslyšel naléhavé volání. Nitky naplněné prázdnou stříbrnou barvou se kolem něj obtočily a bezbolestně se zapustily do masa na jeho rukách, nohách i hlavě. Jejich kořeny příjemně bloudily chlapcovým tělem, dokud nenašly své místo v jeho mozku. Nechal se unášet pryč neviditelným loutkařem. Musel pryč. Nevěděl proč. Viděl ten loutkař. Rozloučil se s přáteli a odešel ven. Tam ho přivítal déšť, palčivý mráz a zpoza rohu na něj zlověstně číhalo jeho auto. Nepamatoval si, že by tam parkoval, ani že by sem svým autem přijel. Noé kráčel vstříc své arše, věda, že spasení nikde v dohledu není a nebude. V každém kroku cítil odpor. To byl on. On nechtěl do auta, ale on chtěl do auta. Loutkař přikázal a on konal. Vjel do pláště bílé luny a zapnul si rádio. Mládí je velký oheň, který se musí udržovat, řeklo rádio. A v tomu někdy zavrňuje čas. Čas nás nahání, poté je naháně námi. Proč si tedy neužít čas, který jsme na chvilku dokázali chytit? Protože čas se chytit nedá, ozvala se řadící páčka. Protože nemarníš čas, když žiješ, ozval se nezapnutý pás. Marníš čas, když si myslíš, že ho máš, zasmál se volant. Cesta se změnila v zahradu. On šel po zablácené uličce a všude kolem něj byly překrásné barevné záhonky. On tu nesměl být, protože on byl podzim, který za sebou nesl zimu. Nesměl do této zahrady. Ale objevil se tam a šel po zablácené uličce a všude kolem něj byly překrásné barevné záhonky. Bláto pod ním pískalo, vrtělo se a třáslo se, ale on to nevnímal. On jen šel stále dál a dál. Chvíli koukal před sebe, chvíli koukal po záhoncích. Všiml si dvou holubů sedících na smrků. Holuby jsou majestátní zvířata, že? Holuby se vždycky tak sladce a hrdě nesou. Ale stejně je miluji. Chovají se, jako kdyby jim všechno patřilo. Milovali mě a jen díky tomu. Snad je někdo nesrazí, byla bych škoda. Člověkem, který miluje. Oni musí žít, i když jsou tak hnusně povrchní. Tik, ťak, tik, ťak, tik, ťak. Potkal dvě rudé růže s jedním poupátkem. Až pozdě si všiml, že v té zahradě nesmí být. Nemohl změnit to, co se mělo stát. Růže i poupátko se naklonili k sobě a vytvořili kolem sebe rudou podestilku z okvětních lístků. Červená louže hedvábných snů, minulosti i ztracené budoucnosti. A to zavinil on, protože on byl podzim, který za sebou nesl zimu. Ale on to nezavinil. On jen žil. Nic jiného mu nezbývalo. Jel dál a za sebou viděl blikající světla. Nevšiml si stromu, který hledal obětí, a on ho obejmul. Stále v ruce drčel malé kapesní hodinky, držel je pevně a oni začali neskrotně tikat. Tikali rychle, až se z tikotu stál jeden souvislý tón. Chlapec vystoupil z auta. Všichni stáli na místě. Auta i řidiči byli zmraženi v nepopsatelné hrůze. List ze stromu zastavil svůj pád těsně nad zemí. A on utíkal, co nejrychleji mohl. On chtěl jen žít, nic jiného mu nezbývalo. Musel žít. Běžel lesem. V kluské tmě si nemohl všimnout zlovesného hada v zemi z dřevěné medúzy. Už neběžel. Nýbrž letěl. A hodinky letěly s ním. Chlapec byl jen loutkou. Byl jen prostředek pobavení. Nikdy si nic nemyslel.
nikdy nic neřekl. Proto všichni věděli, že chlapec za nic nemohl. Protože on chtěl jen žít. Všichni chtějí jen žít. Čas marníš jen tehdy, pokud si myslíš, že ho máš. Chlapec dopadl na zem. Dopadnul dobře, ale už to nikdy nebylo stejné. Žije či žil chlapec, jehož jméno nikdy nebylo a není podstatné. Čas letěl a dopadl na zem. A hodinky se rozbily.